Joust je hra na Linux, a to nejen na něj, protože ji znám z různých platform. Ale ještě vědět, co to je za hru. Já jenom vím, že to znám. Že ten název mi něco říká. A myslím si, že je to hra s pštrosem. Teď už se mi to moc nezdá, takže uvidíme. Kerem. Je to ono. Tak, no, nevím, jestli je poznat, že je to pštros. Můžu lítat. Ale počkat, počkat. A já musím stopnout. Oni nemají balóny? Já jsem myslel, že budu mít na hlavě balóny a já jim budu je ničit. Tak musím stoupnout ze zhora. Au. Musím mu stoupnout ze zhora na hlavu. Takhle, tak. No, vyprdne vajco. Si vemu. A on za něj body. Tak. A funguje to jenom ze zhora. Protože když on mě klepne ze zhora, tak zase umřu já, což už se stalo na začátku. Ještě by mě zajímalo to vajíčko, když on pustí a já ho tam nechám bejt, jestli se z něj vyklube novej nepřítel, myslím si, že jo. Můžu i chodit po zemi. Pomalu a rychle. A potom, když si zatočí, tak on brzdí strašně dlouho. Takže nejlepší je dostat se úplně nahoru. Au. No, asi není. A potom je ze zhora všechny sejmout. Jsem to teda nikdy pořádně nehrál, takže jenom si to myslím, že je to nejlepší taktika. A rozhodně asi to bude lepší taktika, než se snažit zkoušet zabíjet ze spoda. Hlavně on se dá ovládat jenom, když máchá křídlama. A třeba můžu letět doprava. A můžu držet doleva a ono se nic nestane. Dokud nezačnu máchat. Teď schválně nechám tam to vajíčko. Nebo co to je? Třeba to není ani vajíčko. Já žiju, žiju. Když se srazíme úplně přesně, tak mě to nezabije ani jeho. Ale už se z toho něco vyklubalo. Nějaký člověk s voštěpem. Co to má být? A proč jste všichni nahoře? Nějaký drák? Ty, ono se žrál. A nebo se z něj vylích ještě ten pták? Je tam nějak hodně? A všichni nahoře, no, to je normální. Pojďte dolů, ne, ať vás můžu zabít. Já to chci sebrat, tam to radši, nebo jich tady bude nekonečně furt. Tak. Teďka vás tady rošlapu. Tak. Sebereme. Tady jsem dostal 2 500. Možná za to, že jsem ho chytil ve vzduchu. Au. Tam vylít ten drák. A tak jsem se pořádně ještě ani nerozkoukal. On se to strašně blbě ovládá, že se tam všechno strašně rozjíždí. Co můžu podepsat? Jsem na prvním, protože ostatní mají nula. A jdeme na to znova. Tak. Nízko, jsem být rád, že mi nic neudělal. A já myslím, že i v nějakých jiných verzích oni nosejí u sebe kopí, kterými vlastně píchají dopředu. Ale nevím, jestli nekecám. Já bych si bral to vajco. Se tamhle kutálí dole. Tak pojď, pojď na řadu. Tady zasednu, sakra. Jsem byl moc dobrý teďka. A já jsem se o něj zabil. To je škoda. Jsem myslel, že mi to vyjde, no. Nechce myslet. Teď mi to vyšlo. No, takže jsem se dostal do druhého levelu. To není teda moc velký výkon. Wave 2, druhá vlna. Tamhle dole nabývá nějaká kyselina. On se to tam pak, myslím, že odebře. A už tam nebude ta podlaha, bude tam i spadnout. Do té kyseliny, nebo do lávy, nebo co to je. Tak, musí se na to takticky. Tak. No, tohle byla blbá taktika. Tak musí pracovat s gravitací správně. Pojď, pojď, pojď. Tak.
3000 přeživších bodů, jo. Mám nazbírat nebo co. A dole už hoří ta podlaha. Au, koukám, jak hoří podlaha, zabíjej mě. Kde jsem? Tam nahoře jsem vylez ze země. No ale tak já se odrazím i od toho od nebe, to blbý. Tak. Jo, takže už tam schořela ta podlaha, takže tam bych neměl lítat. Sakra. Ještě, že letěl tak vysoko, protože jinak bych to nedal. Dobrý, to jsem sešla. Tohle radši rychle. Už je tady zase tenhle ten netopér, nebo co to je. Ten asi zabít podle mě nejde. Jau. Už tam byl poslední a to přijde tam tenhle ten podvodník. Proč? Mě zajímalo, co by bylo dál, když teďka schořela podlaha. Počkej, co se tam psalo? Nějaký flap jsem tam viděl, nějaký máchání křídla, má že něco. Tak znovu. A tentokrát ale opatrně, takticky. Je zákeřnost v tom, že když se chci rozjet, tak zároveň letím ale nahoru. Což většinou, nebo často nechci ani. Tak se chci třeba rozjet do strany. A tím, jak mávám křídlama, tak letím zároveň nahoru. Tak vylezte tady, vylezte ze země. Jak to? No to má strašný zrychlení a padám pomalinku a pak najednou rychle. Tady bych potřeboval, abych se od toho vršku nemohl odrazit takhle. Abych se tam zasek a byl rovnou nahoře. To by mi vyhovovalo. Tak. Když tak se rozeběhni aspoň. Tak. Dobrý, tak. Žádný body jsem nedostal, jo, za přežití. Aha, já jsem, asi že jsem předtím neumřel, tak jsem dostal ty body za přežití. To bonus nějaký. Ne, to, co tady děláte nahoře? Já žiju, my jsme se srazili čumákama. Dobrý, počkej, abych to měl sebrat! Oni se z toho vylíhnou a pak už se jich nezbavím. Dělej, vylez ze země, kde jsem, nahoře. No, už se líhne. Do prčic. Já můžu zabrat jenom nahoru se zobrazit, jo. Tamhle prázdný pták, on si jde pro toho pro člověka. Ne, on nasedne na něj, no, už vím, co se stane tamhle, no. No, a už na něj nased, a je tam navíc. Proč je tenhle červený? Jo, ty červený jsou normální, ale ten šedivý je ten, co se vylích. Už zase tenhle ten cheater, abych je tady vyřídil. No, já jsem jenom chtěl vědět. Jo, tady je návod. Proč je návod u zapisování high score? Použij hejbání. Jo, aha, abych se podepsal. Abych vybral písmeno a mávnutí, abych ho potvrdil. No, dobře, to by mě teda nenapadlo určitě. Znovu. Já chci do dalšího levelu se dostat, jestli tam nějaký je, nebo jestli tam bude jiná grafika, nebo co bude potom, jak tam hoří ta podlaha. Zabít. Krá. Jsem tady jak na pimbalu, au. Tady ty rozjížděcí hry, to je na ulomení klávesnice. Když to kombinuje dvě věci, jako lítání nahoru a do strany. Pojď sem, tě sejmu. No tak vystrč ten čumák. Ježíš, ty jsi byl moc nízko. Signál, tak půjdeš sem. Tak. Jdu nahoru. Nahoru. Dobrý. Zabij to. Zabrzdím. Zabito. Už jenom dva. Zabito. Ještě pozbírat. Tak. Dostal jsem bonus. 3 litry. Teďka vyhoří podlaha. A já potřebuji nahoru, já se tam nemůžu trefit. Tak. Do prčic, jsem nestihl zabrat. A
když potřebuji rychle se zvednout, tak můžu mávat jako blázen, ale ono to prostě nemá za zrychlení tak rychlý. Ježiši, není jich tady nějak moc. Tak, už jich o dva míň. Vajíce spadly do lávy, takže se o ně nemusím starat. Takže přijede ten cheater. Tady je dobrý sem padat. Už je tam cheater. Co tam zkouší? Vypadni! On nezmizí! No to mám, to je prostě čas. Když jsem tady dlouho, tak přiletí a zabije mě. Můžu dělat, co chci. Můžu snažit jenom nějak to jako... No je tam zase, no. Já jsem, tady, on mě to otočilo. No, už to mám. Vypadni už. Nech mě. Vlna 4, jo, já myslel, že bude něco novýho. Ale teďka se tady narodil rovnou šedivej přítel. Ani se nemusel rodit. No, to jsem zabil, ani jsem nechtěl. Tomu jsem se vyhnul, ani jsem nechtěl. To mě zabil, ani jsem nechtěl. Tak kde se vyrojím tady, vole? By se měl resetovat ten čas, a ne, že tam přiletí. Oni tam lítají jak blázni. Já žiju! Už ne. Já myslel, že mě zabil. Kdybych viděl, že mě nezabil, tak bych na mě ještě reagoval. Lava. Tak zabij to. Ještě tady zkoušíš. Zabij to. Už je tam zase tenhle ten cheater. Ale ne, to byl už poslední. Ten to kazí úplně celou tu hru. Když nejde nijak zabít. Jsem na prvním. 25 tisíc. Abych potřeboval ukázat, jestli ten cheater jde zabít. Já jsem zkoušel na něj naskočit, když už jsem byl v koncích, ale nepomohlo to, takže podle mě nejde. Ale teď mi to třeba něco ukáže. Když budu opakovaně mačkat lítání, tak letím. No. Abych přežil, musím být vysoko. Během kolize. Seber vajca, než se vylíhnou. Jsme všechno pochopili, tohleto. Tohleto, Hunter, za 700 paré, nevím, jaký je rozdíl. Shadow Lord, 1500. Má jinou barvu akorát, nevím teda proč. Proč má jinou cenu. Dočasná bezpečnost. Neporazitelný pterodaktyl. Toho se mám bát. To, že je žlutej, co to znamená? Něco na té desce, kde se rodím, tam něco můžu dělat. Dočasně. Co to má být tohle? To ukažte, já to i zkouším. Tady. Může mě držet. No počkat, dolů bych mohl dát. Ne. Tak co on tam měl, sakra? On tam nějak blikal nebo něco? K něčemu mu to bylo? Jak to, že mě je to napadat? Kurva akce. By to všechno. Vlna 2. Natekla tam láva. Nebo je tam to ukazovalo, že během toho, co vyjíždí, takže je nesmrtelný. Ne, jenom si ukazovat. No, jsem tady vykosil raz, dva. Ještě bývá poslední. Se to strašně rychle rozbíhá potom po té podlaze. Neumřel jsem, takže mám asi bonus. Přežívací. Tak co, takže tady se nikdo nenarodí, když jsem tady blízko.
Asi ne. Teď jsem odjel a už se tam rodí. Kolik jich tady je? Ještě jsou takhle splašený. No mě tady uzobali. Aby to bylo v pohodě, ale když tam přijede ten cheater. Já jsem se utopil. Tak to jsem myslel, že se mi nikdy nestane teda. Ne. Nejdřív jsem chtěl jít nahoru, jak jsem začal máchat. Pak jsem zjistil, že lepší bude zůstat dole, tak jsem přestal, jenže už jsem byl rozmáchaný nahoru. A už je tam. A jsem se radši zabil sám. Takže to mi nepomůže, on se neresetne, že on se tam objeví hned znova. Ještě tam teda není. Čumákama jsme se srazili, takže nic. Já jsem si o něj urval hlavu. No, takže tam asi další level nebude. Nebo se do něj aspoň nedostanu teda. Protože to bylo asi maximum, co jsem tam dokázal předtím. A tam už jich bylo hrozně moc. Jo, kdyby tam nebyl ten cheater, tak by to bylo v pohodě. Jo, úplně v pohodě by to nebylo. Ale rozhodně by to bylo možný. No takhle. No, kdyby aspoň nešel po mně. Ženu. Že tím i stoupám, to je ten problém. Když se chci rozjet, tak i stoupám, no. Pak jsem úplně jinde, než jsem chtěl být. Sice rozjetej, ale jinde. Teď ztratím všechny životy kvůli tomu blbovi jednomu. To chce klid. Takže takticky vypočítat si akceleraci. Brzdy, gravitaci. Tak. Teď mi tady naplní lávu. Že ono to takhle jako pokračuje dál. Teď se objeví láva, potom schoří lávka. No ale pak by mě ještě zajímalo další věci a to už asi tam nechci říkat, že nic nebude. Jenom, že to neuvidím, že se tam nedožiju. Tak, neuměl se rozjet, tak jsem musel mu. Ale vajce už tady bylo starý. To si taky vemu. Tak. Nedostal jsem body, protože jsem umřel. Si vylezu se nahoru. Aby se tady nikdo nerodil. To je taktika. Nevím teda, jestli k něčemu bude. Hasky. Hasky. Bych měl pozbírat i vajca. Ještě nehnědne. No. Jsem to dal? No, ale teďka. Tady už jsem byl. No, on se tady vyrodil, než já se tam dostanu. Ale zabil jsem ho. Teď radši počkám, než se narodí další. Nebudete chodit sem nahoru, tady jsem já. Říkám, že sem chodit nebudete. Tak. Já jsem měl poslední život, zrovna mi to tak šlo. Už zbývaly jenom dva. Ale to ne. 19 tisíc. Jsem zase zmrvil někde úplně trapně na začátku, než mi to začalo takhle geniálně jít. Takže teďka. No, roďte se. Pojďte. Mám šlápnu na hlavy. To bylo těsný teda.
Tak, survival wave. V prvním levelu nedostanu bonus. A sakra, mě to uklouzlo. Nevadí. Dobrý, tenhle tam leze někdo nahoru. Co to tady zkoušíš? Pojď sem. Au, on sem šel. Takhle jsem to nemyslel. Dole je vajce, já se beru radši. Co ty tady zkoušíš v prostředku, nic neumíš, tak umři. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Já jsem to přehnal. Tak, dobrý. Jdu nahoru. Tady to zablokuju. Tak. Vyhoří podlaha, mám ještě 3 životy. Tak vyroďte se hezky. Už je to všechno. Ještě dole jeden, tak to už by mohlo být všechno. Tak, teď mám tady poskáču hlavy. Tak, on mi to dokonce i 3x vyšlo. Tohle už mi nevíde, to jsem viděl. On měl najeto. Měl nastartováno nahoru. Já jsem neměl výkon. Co to je? Jsem čekal, že budu plachtit trošku a ne, že tam spadnu jak shooter. No, to bylo pěkný, jsem jenom zobnul do hlavy. Nějaký zpomalený, ne? A? Cheater? Mě zabije ze spoda. Jsem padal na vajco. No, poslední život zase tady v tom levelu. Vlez si tady nahoře, kde nemáš co dělat, tak jsem tě sejmul rovnou. Už tam leze další. To se mi ale vůbec nelíbí. Ježiš, jsem byl moc dobrý, že jsem úplně přeletěl. Tak, zobnu to do hlavy, zobnu to do hlavy, zobnu to do hlavy. Všechno vyzobáno. Ještě on tam nased. Tam ještě stihnul nasednout. Tak, zabiju ještě 2x, tak. Vajíčková vlna 2. Teda 5, nebo kolik to bylo. Tady jsou jenom vajíce. No, to taky nebude úplně nejjednodušší. Počkej, oni se vylíhnou, ale. Co to je? Co to je? To bych ptáku. No to už se jako vylíhli. Ale on spadne do lávy i s ptákem. 1000, to je body. To bude skóre teďka. Že to je jenom poslední. Ne, jsme se srazili čumákama, ne. To je vždycky, já nepoznám, já už jsem myslel, že jsem mrtvý, kdybych věděl, že jsme se jenom srazili. Já žiju. Ježíš, cheater. Kdybych věděl, že jsme se jenom srazili. Tamhle se vylíhnul novej. Ne, jsem ho zabil. Ale někdo zabil mě, cheater samozřejmě, no. A kdybych věděl, že jsme se jenom srazili a neumřel jsem, tak jsem to ještě mohl vykorigovat. 34 tisíc. To je asi maximum, co tady dám. Ještě to zkusím. No, tak to se mi povedlo. Chtěl jsem být úplně nahoře. No, tak teďka to opravdu, teď mi to opravdu půjde. Všechno vedle, nic mi nejde. Jsem si myslel, že ta vlna s těma vajíčkama je bonusová. A pak mi došlo, že oni se z toho všichni vylíhnou. Úplně bonus není, jo. Ještě jsem zabral. Musím stát takhle trošku jako v jedné rovině. Když tak zareagoval. Dobrý, survival body. Vlna 3. Tady nebude nikdo se rodit. Zakazuju. A roďte se, abych je mohl teďka už zabíjet, jenže on by se narodil nahoře. No třeba to zase takový problém není. Ale tady se mi dobře šlape na hlavu. Tak. Je, tak to jsem se bál teďka. Tak teďka jsem se bál znova. Se bojím, že se tady vylíhnou, já to potřebuji pozbírat. Jděte pryč.
Oni se líhnou. Dole už se vylí. Ono mě to odpinklo nahoru. Já jsem krásně šláp na hlavu. No, a už se líhne další. Zabito. No, cheater mě zabil. Se nedá. Ale tamhle je vylíhnutý, šedivej. Sejmul jsem ho. On má vlastně nekonečnou životu, když mu neseberu nebo nezničím to vajco. On se může nekonečně krát líhnout, no. No se cheater, jo. Se narodím vždycky tady dole, musím půl hodiny letět nahoru. To vajco už je tam dlouho, se vylíhne, už se líhne, už tam letí pták. Ještě není ani vylíhnutý a už tam letí pták. Tak. A tam ten skočil do lávy, jo? Nebo kam zmizel? Toho jsem nesejmul. Ten, co tam lítal. Aha, tamhle lítá vylíhnutej a přitom je už od začátku takovej. Tady hnědák. Šedák teda. Tady někdo tady skáče hrozně úplně. Skočte do té lávy, když už. Se vám to tak líbí. Tak já vás tam pošlu, au. Nahoře mě naroď. No tak dole jsem aspoň sebral to vajco. Ne, ne, ne. Já když chci padat, tak nemůžu nic dělat. Tak můžu jenom nic nedělat, no. Když to padá pomalu. Co to bylo? Dobrý, mizel. Vajca. Rychle, rychle, rychle. No ještě tyhle dvě aspoň. Do prčic, no a je to háj. No. A ještě mě zabije. Jsem se tak snažil sejmout ty vajca, dokud jsou ještě nenasednutý, až mě to zabilo. On je to dole nějak opaluje, když oni se přiblížejí k té lávě, tak to na ně vyfusne oheň. Ještě naposled to zkusím. Ale nepředpokládám, že se dostanu někam dál. Tak to je všechno narozený. Myslím, že na začátku jsou jenom tři. A já se od druhého zabiju. Vlastně. Ještě o jeho záda. Jasně, znova. Já už se nedostanu ani z prvního. Takže tyhle vajíčka lítají takhle moc, jakože je první level, tak to skoro ani nepadá, nebo co? To běží, dokud nezastavím. To běží furt. Tak. Se nenechal vylíhnout tady nahoře, se mi obecně nelíbí. Ale zvládl jsem to. Tak, to byl speciální smyk. Tak, teď tady budu hlídat, aby se tady nikdo nerodil. Sakra, on se strašně rychle rozjíždí na té podlaze. Chci sebrat ty vajíčka, ale nechci, aby mě zabil. Tak, to mi vyšlo. Ještě tady je vajíčko. To mi asi nevíde. On se sice vylíhlo, au. Ale pak jsem ho sejmul a pak sejmul i mě. Tam byl nějaký splašený hrozně. Tak. No, teď to padalo do lávy, ale... No, je to v lávě, jsem tam vůbec nemusel chodit. Wave 4, no tak tady končím, já nemám životy už. A ještě k tomu nejsem nahoře, takže jsem je tam nechal všechny nalíhnout. Teď se tam mezi nimi mám vypravit, no tak to nešlo. No tak to by bylo všechno.
Chtěl jsem se dostat teda ještě dál, abych to viděl dál, jestli tam nebude třeba nějaký jiný level nebo něco, protože pořád se tam něco nového dělo. Ale tu hru nejvíc kazí ten cheater, co tam přiletí a nejde se ho nijak zbavit ani nic. Kdyby tam nebyl žádný takovýhle časovej, ale možná to neukáže něco nového. Nový level jsem myslel. Kdyby tam nebyl takovýhle cheater, protože když jsem tam dlouho, tak se tam objeví a začne tam lítat a zabíjet mě, nejde se ho zbavit. Tak kdyby tam nebyl a já jsem ho v klidu pozabíjet ty nepřátelé, tak by to ještě šlo a snažil bych se dál. Ono i tak to není jednoduchý, že to není jenom, že si tam budu půl hodiny čekat a občas bezpečně někoho zabiju. Protože když ho zabiju, tak ještě musím zničit to vajíčko. Což je zase jednodušší, když už tam je ta láva, tak oni občas padnou do té lávy. Ale i tak je to těžší, no. Když je jich tam hodně a to vajíčko spadne dolů a tam čeká, tak já musím přes ně dolů a zničit ho. A nebo se tam vylíhne znova, že jo. Takže už to samotný tu hru stěžuje. No tady mi to psal. Co, že tam můžu vyvádět, nevím. Možná mi tam ještě něco chybí v tom ovládání. No, něco neumím. Takže on tady letí, tady jsem naroděný a nic mi to nedělá. No jenže když to takhle zkazí, že tam člověk nemá chvíli klidu, což tam nemá ani normálně, ale ještě ke všemu, když tam pošlou toho cheatera, no, tak to pak už ztrácím snahu to hrát, protože ještě když to má to ovládání, on je to založený na tom, že se to takhle rozjíždění, že je tam takovýhle rozjíždění a i nahoru, dolů, i když stojím na té podlaze a rozjedu se do stran, tak je to na schvál takhle udělaný, aby to nešlo úplně jednoduše ovládat. A už to samotný je obtížný, takže když se chci někam dostat, tak to není o tom, že prostě tam jdu. Ale je to o tom, že to musím vypočítat, jak moc se mám rozjet nahoru, do strany a podobně. Tak teď se ještě podíváme na to blikání. Mačkej lítání, abys lítal, no, tak to je jasný. Musím být vejš než oni, jasný. Spadne vajíčko, který se vylíhne, jasný. A pak? Různý nepřátelé. A pak? Shadow Lorda jsem asi neviděl, nevím, jestli tam byl modrý. Dočasná bezpečnost. Jo, aha, už vím, tak to je nic. Že já takhle vyjedu a když se nehnu, tak mám dočasnou nesmrtelnost. Když se začnu hejbat, tak už ji nemám. Na tom startu vlastně. No tak to je nic. No, grafika se mi líbí. Jako v pohodě, jednoduchá teda. Ale k tomu nic nemám. Líbí se mi, že takovýhle hry většinou měly tu nevýhodu, že tam byla jedna mapa nebo bludiště nebo něco. A to bylo furt dokola a dokola úplně to samý. A tady je to jiný v tom, že se tam odvírá, nejdřív tam právě přiteče ta láva, potom se to odevře, potom je tam zase level jenom se samýma vajíčkama. Takže tam bylo furt něco jiného, i když ta mapa nebo ten level byl stejný. Ale třeba dál by byl jiný, no, ale když tam dají toho cheatera, tak úplně ztrácím potřebu to hrát, protože pak musím všechno strašně rychle. A tady to se nedá, když tam čekám na tu gravitaci, nebo když se potřebuji rozletět a pak brzdit, se to úplně nedá to tak jako ovládat na čas. No. A pak tam přijde cheater a ten mě zabije. To bych z toho úplně odstranil. No a hodnotit to budu jako průměr teda. Možná bez toho cheateru, ne, jako super asi ne. Určitě je to zajímavý nápad, je to nadprůměrná hra, ale super bych tomu nedával. Takže já to ukončuju, vylosuju hru na příště, respektive nejdřív platformu. Takže Jousta neboli Jousta odstraním. U platform odečtu posílení, skopíruju platformy a vylosuju platformu. Takže příště budu hrát hru z něčeho jiného určitě, protože Link se znova nevylosuje. Skoro se vylosoval, to nebo jedno. A bude to PC Engine.
Takže nějaká hra z PC Engineu, to máme tady. A to bude něco, co se jmenuje... Strašně dlouhým názvem. Parasol Stars The Story of Bubble Bobble 3. Parasol Stars, není to náhodou to? To asi není ono. Jak tam chodím s tím paňákem, ta plošinovka, a střílím takový ty duhy, po kterých potom chodím. A příběh Bubble Bobble 3. Ten Bubble Bobble šel stejně do kopru. Nejlepší jednička, a potom už to bylo hrozný, a trojka ani nevím, to asi ani neexistuje, nevím. Každopádně Parasol Stars, oni tam hrajou vlastně stejný postavičky. Možná. A nebo to bude něco jiného? A myslím si, že to bude tenhle ten duhař. Ale nevím teda. A radši bylo jsou ještě ty náhradníky jako vždy. I když to bude normálně hratelná hra určitě, ale tak pro jistotu. Takže první náhradník je Detana Twin B. Detana nevím, ale Twin B by měla být letadlovka. Myslím, že kde se z mraku vystřílávají zvonečky, které jsou power-upy. A druhý náhradník. Rabio Lepus Special. To už jsem taky někdy slyšel, ale nevím, co to je. Vůbec. Takže vylosováno je. Tady se můžete podívat na odkaz, který je v popisu videa jako klikací odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si ještě vybrat posílení platformy, která se bude častěji losovat, případně hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na PC Engineu Parasol Stars. Si myslím, že často, no většinou, nebo normálně se to jmenuje jenom Parasol Stars. A zatím ještě to Story of Bubble Bobble, ale to asi nás nemusí zajímat. A myslím si, že je to ten duhář. Asi, si, jako jestli ne, tak nevím, co to je. No a pod tím je teda Twin B. Tento Detana, to bude asi nějaký japonský název. Normálně je to Twin B. Rabio Lepus Special, to teda netuším. Ale už jsem to někdy čet. Takže příště teda, podle mě, to bude duhař. Což teda, to už jsem hrál vlastně. Ale na... Počkat, na čem jsem to hrál? To nebylo na hracích automatech. To bylo na něčem jiným. To bylo asi na NESu. Vím, že to mělo hroznou grafiku, ale nejhorší na tom bylo, že se to strašně blbě hrálo, že to mělo hroznou hratelnost, strašný ovládání. Tak to jsem zvědavý o to víc, jestli to bude tato hra, jaký tohle bude mít ovládání, jestli se to bude dát dobře hrát. Tak teď jsem na to o to víc zvědavý teda.